Bych si zahrál něco vtipného. Jsi vtipnej dost. Já si jdu zahrát Pikého. Ty vole, to je asi nejlepší pik, co tady mám. Viktorka a Brent štěkánky. Počkej, jsme to padá na plochu, dobrý. No, budu v tom křováku. Já si doplním. Pojď, já si dám tady portálek, jo? Mojně. Ne, jsi v pohodě. Akorát mají dvě kytky, no. Jsem hajzlu tady, jo? Koukám. No jo. Neříkej, já nevím, co dělal týpek. Neříkej mi, že jsi vyhrál na takovou kravinu. Já nevím, co dělal ten týpek, já jsem věděl, že to vyhraju. Tak, Thresh Silas, Thresh je, má cooldown na Ečko, Silas je carry. Je. Je. Doplňuju. Čítička. Jsi skoro mrtvej. Já jsem to bloknul. Ano. Pích! Kuchyňským nožem. No a teď budeme hodinu a půl mlátit tohohle tejpka. Je! Yeah! Kytku ber. Škoda. Nestihl jsi. Lovců v dráp, nevím, jestli to mám rolovat, to je docela v pohodě asi. Jo, to berem. Jako draktár je vždycky lepší, ale chtěm dostat trochu CDR do našeho života a budeme krásní a bude to v pohodě. Jovnaj tady bylo broken, to vypadá, že je furt docela dobrý. Pojedem Axiom, Voltaic a tady tyhle ty věci. Možná i tu Hydru ty vole, když na to koukám. Opportunita, ta je jasná. Opportunity bude mít i dobrý, jo, Opportunity lepší tady teď, pro mě. Hrajeme Rengar a Fiddle, pozor na ultimátku, Fiddle má navíc, ježišmarja, extrémně broken early game item. Já ho zkusím vybejtit. Dýcháš, ber portál nahoře, ber portál. Já se řežu tohle. No, to nebude moc dobrý, no. Mě flashnul. Ne, to je v pohodě. Jo, to byl Ale no tak! Proč prostě nemůže zhebnout, týpek? Ty jsi mi ho vytáhl z automátky. Já nemůžu vytahovat lidi. Jo, kvéčkem jako. Aha, tak to já nevím ani. Já jsem to učko a ty jsi mi ho vytáhl. Jo, počkej, já jsem mu chtěl interrupnout totiž to kvído, ne? Nebo já nevím, co jsem tam udělal. Už to nepamatuju. Jsem to je show 2023.
Set a cinched. Jo, ty máš taky krutost, to je broken. Doplním si a můžeme to hrát dál. What? Je! Yeah. Máš něco? Ne. Dobrá práce. Brutalizer. Tak to je brutalita. Tak to beru. Na tom se nedá moc posrat. Přemýšlím, já bych chtěl ještě rolovat asi na Duskblade, když mám docela dost rolu. Yes, já rolnu prismatický potom na Duskblade, tady ještě jako prodám. Je to normálka v uvozovkách. To je Pike a Kaisa proti nám. Pike má silnější itemy teďka, než já. Tak si jenom pohlídej spell shield do něj, nezapínej ho moc brzo. Ale až ho budeš opravdu reálně potřebovat, zkusím bejtit na Kes. Dejcháš? Pojď, já beru portál. Prosím se mýjučko, doplním si a běžím za tebou zpátky. Tam, já už máš tam. Máš tady portál, jo? Okay, utíkej, jenom utíkej. Je tady kytka. Já to seru, já to flashnu. Já jsem to posral, že jo, samozřejmě. Jsem skočil úplně někam jaký antar. Ale dobrá práce, jsi to zahrála moc hezky, já jsem to pojebal. Proč jsi to neudělala? No a právě proto jsi to zahrála moc hezky. Wow. Ne, bylo to fakt pohodě od tebe. Ten Voltaik je lepší než Opportunity, ty vole, what do you mean? Už by to někdo hrál jinak. Akorát nebudu mít Edge of Night asi no, pak prodám boty ještě. 77 lítá, ale ty už není bet. Raven a Blitzcrank, Blitz je full AP, opatrně jo. A nemá cooldown na Kvido. Hele! Já jsem dostal jen z tebe pínačku. Kdo si nic neuděláš? Mě interrupnul ten stun. Půl vteřinky, no tak. Je, škoda. NT. Jsme nestihli akorát zareagovat, to se stane. Příště si na ně budeme dávat pozor na skřety. CDR rád tak spít asi, to je v pohodě. Akale nemá cooldown na Shroud, má Phenomenal Evil, je docela nastakovaná full AP, takže by to chtělo zkusit burstnout i, ale možná nebude mít na výběr. Můžeme hrát přes tady tohleto v tom stealthu. Dobrá práce ty vole, to bylo kurve easy. Okay. Tak já musím rolovat už tohle. Najdu něco lepšího než mystický úder. Mám tady čipizet. Novej. Jdem dole. Oh.
Ty vole, já nemám cooldown na to Ečko. Ty crazy shit. Já mám 1,5 vteřiny na to nebo kolik. Okay, mám ještě dva role, já to flipnu. Beru spektrála. A je tam Duskblade. Je tam Duskblade ještě. Nice. Tak to je hodně v topu build tohle teďka. Je akorát otázka, jestli Edge of Night nebo Profane Hydru jako poslední. Jako nevím, že už máme možná dost, takže možná už jenom ta Edge of Night. Asi jo. Si vezmu double a mám 14% spell vamp a nemusím stavět nic k tomu. Jdeme teďka Fiddle Rengar, jo? Mm-hmm. Rengar je full damage, Fiddle ne, takže... Já nevím, proč mám teda střelecký talent ten Rengar, ale vidíš. Já dám zhodně, jestli po mně skočí. To uvidíme, kolik ti sebere, no. Když já mám to, závoj paní... Já jdu stakovat. Já jsem trouba. Já doufal, že se stihnu pohnout, moje chyba. Jsem ale chtěl vybejtit. Pěkný pouk, ale... Hraj si to klidně pomalu. Oni tam, když tam budeš házet ty, tak oni to nemůžou kontestit, že jo. Teďka nemá účko ještě. Jakmile běž, musíš jít asi teď, oni berou nahoře věci, že jo. Jo, oni sebrali už ten... Oni sebrali zatím tu kitku, jak byla tady. A dostali znovu ultimátky, víš. A jsme na vypadnutí a jdeme do Kaisa Pike. Tady musíme fokusnout cokoliv. Ty jak máš zoniu a poměrně dost velký štít, tak prostě je v pohodě, že na tebe engageujou. A jakmile něco chytíme, jeden nebo druhý do stunu, tak to prostě hned musíme vybombit. Aha. Dobrý no, my jsme se tradenuli. On je zabil. Tě asi zabije teda. Chytnu, anebo? Ho, ty seš smur. Ten jeho, vole, hook mě, vole, zlikvidoval absolutně. Tohle nepotřebuji, Lamps Respite nechceme. Bité nohy. Ok, tohle beru. Spell Shield si nech normálně na sebe, já mám Edge of Night, jo? Ok. On nás teďka wallcapne hnedka ten Blitz. On nedostal stun? Ne. Ne. Prostě zhebni ty pičo! Dobrá práce. Já to strašně posral, a dobrý, dejcháme. Ty máš tolik crowd kontrolu? Ne. Dejcháš? Nedejcháš. Máš Ečko. Já vím. Já musím čekat. Já jako myslím, že jsem nezbyl nic jiného než budu. My jsme dali tolik stunů. Škoda, to jsme špatně našasovali. Škoda. Ale pěkný. Druhý místo ok. Jo, my máme tolik stunů, že už to na ně nefungovalo, no. To je přesně to, o čem jsem mluvil. A ono s tím, jako se pak hraje blbě, když počítáš s tím, že týpek dostane stun, ono prostě nedostane, že? Ještě když mám tu krutost. Krásná hra. Tak já valím dom.